Ladies and gentlemen, my jsme Saladoni, máme tady pro vás další Rande bez očí od Show Us. Já jsem Foxin, je to se mnou Thompson. Ahoj Lusáci, jdem se něčemu přiučit. A jdeme na to. Jsem nikdy nechodil s Češkou, chodil jsem jenom třeba s Australkou a ještě jsem měl vztah se Španělkou. Ty vole, exotika těžká. Co to proti mě sedí, jo? Čau, já jsem Marek. Ahoj, já jsem Wendy. Odkud jsi? Z Olomouce. Já jsem z Prahy. Co čekáváte od dnešního setkání? Zjistit, kde je na té druhé straně. Ale uvidíme. Tak já jenom jako vystoupení z komfortní zóny a seznámení se s někým novým. Je to vaše, můžete začít hrát? Tak asi holky mají přednost. Co tě dokáže nejvíc urazit? Když mi někdo uráží třeba rodinu a takhle, tak mi to extrémně jakože urazí, protože si rodiny vážím nejvíc, takže to je pro mě důležitý. Co tebe? Co tě nejvíc dokáže urazit? Co mě dokáže urazit? Arogance lidí, kteří mě vůbec nezdají, ale nadávají mě do nějakých prostě věcí, do kterých se já snažím. Nebo který já prezentuju nebo propaguju. Tyjo, mně se nejvíc dokáže asi naštvat, když si člověk, co vlastně hovno ve svý podstatě dokázal, Ti kecá do života. kecá do života a nebo po tobě skáče prostě, nebo se ti snaží prostě úplně změnit život k lepšímu a přitom jako jenom prostě si to dělá horší, že jo? Já mám na tohle prostě, já mám na tohle strašně dobrý jako hlášku, jo, z jednoho filmu. Jo, lepší je si posrat věci podle sebe, než jak ti radí druzí. Jo, takže radši si budu stát za svým hovnem, než za hovnem někým druhým. Někdo urazí rodinu a když jako mě, jako moji inteligenci. Někdo urazí. Jakože když mi někdo řekne, že jsem fakt jako hloupá. Inteligentní. To jsem neřekla, ale jakože mi někdo řekne, že jsem hloupá. Co považuješ za svůj nejsilnější čin? Nejšilenější? No, jasně. Kamarádem čurání na vánoční stromeček na náměstí v Olomouci. Ježišmarja. To bylo Aha, volám policii. Ty vole, tak v tomhletom já nevím, co bych dělal, já bych se třeba sebral, šel bych pryč prostě. A neříkej mi, že jako, co to je prostě? Chcát na stromek. Odcházím. Asi tak. nejšilenější jako v noci. To jsem asi nechtěl slyšet jako... Ale to je moje nejšilenější asi, co jsem tak jako udělala. Super, zajímavé. Teda já nečurala, on čural. Jako chápeš? Já to jenom točila. Jo, jasně. Točila. To je ještě horší. To je ještě horší. To je to dobře, nebudu se chovat jako ona, ale... Točila to. Věříš v Boha? Ne. A jak si ho představuješ? Nevěřím v Boha. Tak. Vůbec. Jako věřím, jako, že něco jako nad náma nebo pod náma je. Ale vůbec jako nevěřím. Až jako mě něco spasí, tak vůbec? začnu věřit. Karmu. Jakože, že se to jako vrátí. A že že jako na každýho se vaří, jakože na každý hrnce poklička, na každou svině se vaří voda. Yes! Pod to by se podepsal. Takže Dobře? Já věřím v Boha a je to pro mě důležitý, takže to je zajímavý. Aha, tak ten hrozně vypadá, že je věřící, kamaráde, ty vole. Pardon, omlouvám se, omlouvám teda. Pojď. Tak teda pikantní, jo? V kolika letech jsi měl první orgasmus? Ježišmarja. No, jako křesťan by neměl mít. Až po svatbě. Hele, já Přesně jsem tak. to hodně čekal dlouho, ale měl jsem to až v 18, takže jsem docela čekal, no. Hustý. Já jsem na to jako nečekala, ale než se našel ten správnej, tak v 17, no. Tak to je to skoro to samé, ale... Není, já už jsem jako předtím už něco probíhalo, ale Jasně. až když se našel ten správnej, jako ne správnej jako na to, ale správnej na ten orgasmus. No, jasně. Tak se tam asi dá teď. Vole. To ne, tohle prostě bude katastrofa hrozná. By ti nikdo neměl kecat. Jako do toho, jak ten života, vole. vypadá, jako do toho celkového vztahu, jakože s kým chodím, jako jestli chodím s potetovaným, jestli nemá práci, nebo jestli ho živí máma, nebo takhle. Takže prostě... máš ráda potetovaný kluky? No mám. Máš tetování? Nemám ani jedno. Já mám. On je křesťan, Zatím, jo? nemůže. Zatím jo. Prostě tak. Neplánuju. Mám On ani nemůže. třeba holka tetování, ale
Myslím si, že já mám rád své tělo, takže bych nechtěl tetování. Ale jako kdybych třeba musel, by to bylo třeba na smrt, tak bych si dal kříž na krk nebo na hruď. Tak pikantní, jakou část svého těla považuješ za nejvíc přitažlivou a proč? To je určitě myslím. Kříž! Zadek úplně. Jo, zadek je sexy. A ty? Jako na svým? Ne, jasně. Ježíš, tak na... on je takový prostě chudák. On tak jako, on tam sedí a ona, zadek je sexy a on, a ty? Prostě, já nevím, to prostě bude propadák, ty vogo, já nevím, prostě, neříkej mi, že to už jako na to nesměřuje. Jako nepůjdou spolu. Já si myslím, že ne, no. Svým asi nic. Jako já, Nic. tak možná asi zadek jako taky, Zadek. ale jako předek jako nic moc u mě a ten zadek jako asi dobrý. Zajímavé. V dobrých kalhotech, ale A na konečném pohlaví, jaká část teda vás nejvíc baví? u mě to je zadek. A u mě jsou prsa, takže... Ježíši Mám Maria, radši- Pana Marie. Jako když holka má hodně velký kozy, jo? No jsem velký ne, ale... Dobře, Průměr, umíš to říct? Počkej, Mami měl jako, krst. aspoň to má nějaký, jo? Ať to není No, jako, jasně, přesně jako tak. hruď po Jo, tátovi. přesně tak, přesně. Výborně. Dáme pikantní otázku. Měla jsi někdy kámoše s výhodama? A jak to skončilo? Začal A investigaci. dopadlo to vztahem. Vztahem, jo. Aha, Boruch. A jak dlouho to třeba trvalo? Ten vztah? 4,5 roku. To jo. Tak hlavně to bylo takový jako po 3 měsících, což bylo jako třeba léto, tak tam jsem mu jako řekla, že ho miluju. On mi řekl, že mě má jenom na to. A jako, že budeme kamarádi, ale jenom prostě zaprcat a jít. A pak nějak, já nevím, co se tam vlastně stalo na té akci, ale on se kvůli mě porval a řekl normálně těm borcům, to je moje holka. A pak jsme se sešli a řekli jsme si, tak teda spolu chodíme. Hezky. WTF. Tak to bylo. Ale tak jako A ty? takový saladonský čin to byl. Neměl, já měl vždycky vážný vztah. A poslední vážný byl před 3 lety a já jsem nikdy neměl třeba vztah s Češkou. Jak jako s Češkou? Já jsem nikdy nechodil s Češkou, chodil jsem jenom třeba s Australkou a ještě jsem měl vztah se Španělkou. Co to naproti? Já vím, Sedí. je to zvláštní. Já jsem nevytáhla paty z České republiky. Vztahy, je pro tebe problém dát někomu napít ze své lahve? Vůbec ne, jako pokud je to třeba v rodině nebo mám vztah, tak mi to vůbec nedělá problém. Ale třeba jako na party bys to jako neudělal? Jakože třeba kdybys byl s kamarádama. No, to taky ne. Já jsem s tím třeba neměl nikdy problém, prostě s kamarádem na fotbale někdy, ale teď potom... Ty hraješ fotbal? No, tak to víš. Tak A máš s tím problém? Nebo? ne, nemám. Ale tak jako z půlčáka nemám. domů Pojď, kámošovi pojď, dáš pojď. napít, No, to je jako po tom covidu jsem to nějak brokout, jako prostě. odlišil, že jsem to nechal jenom na rodině a pokud mám třeba nějaký dobrý vztahy s kamarády, tak to mi nevadí, ale většinou jenom rodina a tak, nebo vztah. Já dávám napít skoro, jakože... Každému? No, tak ne, ale A co jako... jídlo? Jídlo? O jídlo se nedělím. Nedělíš se o jídlo? Ale o hranolky z mekáče se nedělím. Randil jsi někdy s více lidma najednou, jak to dopadlo? Asi před rokem jsem měl během týdne asi 5 randíček. Hezky. Jsem to našel. Ani jedno nedopadlo, ale To je smutný. zajímavá zkušenost. No já nevím, hele, asi takhle, můžeš to držet do té doby takhle, dokud si nepleteš ty jejich jména, víš co? Jako jo, ale v životě bych nešel s 5 holkama zároveň, jako vždycky asi jenom jedna. Jako najednou to on nešel, on šel 5krát v jednom týdnu, Já to vole. chápu, A co ale ty, jako počkej, co ty? Jako, dobře, všichni víme, jak to myslím. Ne, jsem člověk, co si nepíše, prostě s více jako klukama, ale já nechodím na rande. Já to No. neznám, já to prostě... Jako Nic nemá na rande. No, tak dobře, jestli jako považujeme rande to, že jsme spolu šli do kina, dobrý, tak dobře, tak rande. Ale jako třeba nikdy jsem neměla takový to rande jako kytičky, večeře a tak. Kolik jsi měla sexuálních partnerů? mnoho. Třeba 10. A to není zase tolik, takže... Co ty? Já o tom nějak nechci moc mluvit, mně to přijde spíš, že respektuju ženy a neříkám to. Ale určitě to není 1 nebo 2. Není to 1 ani 2, takže je to od 1 třeba po 15? No. No. Jak si to říkat? Dobře. Osahej si mluvíme. 40. Chceš?
Jo, počkej, ale abych tě jako nevypichla. Píchl ti v oko. Ještě? Ještě. No. Dobře. Nebo jsem žádný Šrek. Ty vole. Řekla, ani jsem si to nemyslela. Co mi říkáš? Dobrý. Dobrý noc, veď. Tak jako dobrý. Je něco, co tě na mě v průběhu konverzace zarazilo? Že nevěříš? To se dá napravit, ne? No jasně, se dá vždycky napravit. A co tebe? Asi to jako, že věříš, ale tak jako to je jako každýho jako věc, Počkej, že ta jo? se lůruje na něj, No, ty voko, ta se lůruje. A proč? Všichni mají... Já ne, jako ne, že všichni mají, ale chodila jsem s fotbalistou a no tak ježišmarja, no on prostě, když jsem se s ním jako rozešla, tak si jako Co to ubližoval, jako víš co, nechal se, prostě nechal si což jako je za- schválně na těch trénincích, prostě dupat na nohy a tak a lámal si klidně nohy. Ty jo. Bruch, ty vole. Mohu ti dát Jdeme. francouzský polibek. A nemůže to být jenom normální pusa? No, třeba na tvář. No, nemůže Jo. to být na tvář? Francouzáka, vole. Máš tvář? To bylo ucho, ne? Ne, to byla škraboška. Ty máš vousy. Já mám no, trochu. Tak dobrý, taky příjemný. Jo. Jsem sladký, no. Řekněte najednou Šmarja. počet sexuálních partnerů. To ne. Tak odpočítáte nám to? Raz, dva, 3. 12. 12? Je 3 z 10, ale je vtipný jako Mně se líbí, jak se podíval, ne? Takový, jako, Je jako docela cheater. jako je, no. kráva. 10 z 10. Vtipní kluci jsou fajn. Je 3 z 10, ale uvaří, co si přeješ. Spíš 7. Je 8 z 10, ale chodí jen v teplákách. 10 z 10, tepláky jsou pohodlný. Je 10 z 10, ale smrdí strašně. 3 z 10. Je 4 z 10, ale je to profi fotbalista. Dobře, tak dáme 5 z 10. Mhm. Je 12 ty z vole. 10, ale je na vozíku. Tak to je zlý, ale to je krutý. 6 z 10, 6, ano, 6. Chudá kolka. Průměr, polovina. No, dobře. Je 9 z 10, ale každý den kouří trávu. 1 z 10. Je 10 z 10, Přesně ale tak. má rád sex. 0. Tam se vás na otázku, jestli byste šli spolu na rande. Ty vole, čum. Ukázat. Ty vole. Bruch. Ahoj. Ahoj. To je jasný. No, on se bude vymlouvat To na tu ne. víru. Aby se ani nedivil. Ale proč tam ne? Prostě necítím ten vibe a spíš jako, že kamarádský se s tím, že to je, že by byla dobrá kamarádka, ale prostě musím cítit ten vibe a musí to prostě vibovat a easy going prostě Jasně. a takhle. Jako jo, ale asi kámoš bys byl taky super. Teďka, když už tě vidím. Jako asi jo. Asi takový fajný kámoš. Co na sebe říkáte na zle? Jo, máš hezký úsměv, je to vypadáš milé. Vypadáš taky dobře. Mám To dobře. je hrozně tlačený, ty vole, jí se líbí, jemu ne, vole. Jo, jako rande bylo super, byla milá, vtipná, ale prostě mi nepřišlo, že to je můj vibe. Nečekala jsem, že by mohl být takový hezký. Byl docela. A nechtěl jsem být Aha. nějak hnusnej, což bylo docela těžký, protože to je těžký odmítnout a říct holce, že prostě nelíbí se ti. Co říkáš na to, že rapaz dolů? Asi jsem to i čekala. Jako fakt jsem to čekala trošku. Já nejsem jako moc člověk, kterýho by jako asi chtěl mít každý, jako i už podle toho, jak mluvím. A jaký mám asi názory. Úplně v pohodě. Líbí se ti vzorově? Tady si ho vemte, Jasně, ale naučte jakože- ho že něčemu, jakože já osobnostně- vám ho osobnostně prodám klidně. Je to určitě milá holka a že by byla skvělá kamarádka, ale vzorově ani prostě v stavě to necítím. 1 až 10? 3 z 10. 7,5. A jak by se ti líbil charakterně 1 až 10? Charakter určitě třeba 7 z 10. 6,5. Možná 6 jenom. Byla v pohodě hodně. Mně se líbí, jako teďka ta holka podhodnocuje, ne? Kdyby dal plec nahoru, tak by to bylo třeba 10 z 10 nejvíc úplně. Vibe tam nebyl sice, ale kamarádka byla hodně, takže
jsem neměl s ním nějak jakože problém. Co se ti na něm nelíbil? Takže je fotbalista. No. Asi, že nevěří na Boha a Jsem to že měl říkal. vztah s výhodama, což pro mě neexistuje. Celkově jsme tu zkušenost. Jestli si z toho něco odnesu, tak prostě, že člověk musí být upřímný a nesmí si nic nalhávat a nutit se do něčeho. Když to prostě necítí, tak to prostě Přesně necítí. tak, žádná a tak by to odpověď není prostě mělo špatná. být. Vystoupení z komfortní zóny, takže dobrý a nějaká nová zkušenost, že už asi se nikdy v životě nebudu seznamovat s lidma. Aha. Tak tu to trochu zlomilo, ale jako já nevím, ty Bogo. Veli musíš brát, že ti to furt něco dá. Jo, asi ano. No, ale počkat, víte, co můžete dát? Nám odběr. odběr. Všechno přehoďte na nás. Dávejte lajky, komentáře, Nám. Ano, Nám. dislajky nějak pochopím. my taky. Ne, ty nedávejte. Kamarády a přátelé a rodinu. Přesně tak, sdílejte to.